Já se jmenuji Klára. K masážím jsem se dostala před 10 lety a od té doby je to pro mě práce, kterou mám moc ráda a je pro mě velmi, velmi smysluplná a naplňující. Co na mé práci mám asi nejvíc ráda, tak je ten okamžitý výsledek, ať už je to úleva od bolesti, větší rozsah hybnosti nebo naprostá relaxace a uvolnění. To, když ten klient právě odchází úplně s rozářeným úsměvem a uvolněný, tak to mě moc hřeje na duši a dává mé práci velký smysl. Tady v Holešovicích se těším nejen na klienty, ale na takovéto naše voňavé a krásné prostředí, na kolektiv, na kolegy a na skvělé holky na recepci, na takovéto popovídání mezi masážema. Máme tady takovou skvělou přátelskou atmosféru. Pro mě jako pro maséra je důležité, aby se klient mohl uvolnit, cítil se v bezpečí a odpočinout si. Takové prostředí se snažím pro klienta vytvořit při komunikaci a soustředit se na to, za čím klient přichází, a nebo spíš, jak si přeje klient odcházet, jak se přeje se cítit, když bude odcházet. Ať už se jedná o silovou masáž na uvolnění stažených partií nebo antistresovou k uvolnění napětí. Nejradši mám asi relaxační masáže, protože mám moc ráda ten pocit, když klient odchází opravdu zrelaxovaný, uvolněný. A řekla bych, že takovou esencí, kterou mám v rukách, je právě klid na duši a péče, kterou předávám dál klientům. Pracujeme s velmi kvalitními přírodními oleji, toho si velmi vážím. Aromaterapie je taková má velká láska a je krásné, že je součástí masáží a že díky těm esenciálním olejům můžeme rozproudit energii, sklidnit, prohřát tělo a cílit na to, co klient potřebuje. Co bych ráda klientům předala a doporučila, je za mě pravidelnost v té péči o to tělo, protože skrz to tělo, skrz dotek si tak pro sebe načerpat tu energii, kterou potřebujeme pro tu radost.